Vítejte u sledování dalšího dílu pořadu Na cestách Pardubickým krajem. Tentokrát trochu deštivém. Naše cesta nás zavede na Orlicko-Ústecko. Prozkoumáme totiž město Žamberk. Zajímavostí je, že v minulosti byl Žamberk rozdělen na litickou a žampašskou polovinu. Zmiňuje se o tom listina z roku 1365. Každá ta polovina měla svého pána. Rozdělení trvalo až do roku 1575, kdy bylo opět sjednoceno za Mikuláše z Bubna. Kdy bylo založeno město Žamberk, nevíme. Patrně koncem 13. století, ale nejspíše až na začátku století 14. I když město Žamberk patřilo králi, tak nikdy to nebylo královské město. Bylo to vždy poddanské a král ho vlastnil jako svůj soukromý majetek. Něco o historii města se můžete dozvědět právě v Městském muzeu Žamberk, které sídlí v budově bývalého kateřinského špitálu. V současnosti nabízí řadu zajímavých stálých i krátkodobých expozic. Jsme typické městské muzeum, takže expozice je zaměřená na historii města, na tradiční lidová a umělecká řemesla, která se zde na Žambersku provozovaly. Zajímavá tady je rodová galerie rodu Párišů. Například je tady obraz Katherine z Birny. Budova muzea původně sídlila v kateřinském špitálu. Katherine je česky Kateřina a proto kateřinský špitál. V muzeu můžete obdivovat i lékárnu v novogotickém stylu, kterou si nechal vhotovit v 90. letech 19. století lanškrounský chemik a lékárník Eduard Erxleben. Součástí lékárny jsou takzvané porcelánové stojatky, což jsou nádoby na různé chemikálie a jedy, ze kterých pak ten lékárník míchal různé prášky a masti. Tyto stojatky se dochovaly asi zhruba z 15%, takže zbytek byl zhotoven nově a z grantu Pardubického kraje. Další kus historie města Žamberk vypráví i zdejší zámek. Jedná se o renesanční stavbu s barokními prvky. Začal se stavět v roce 1575 a byl ukončen roku 1600. V roce 1643 byl vypálen Švédy a pak v roce 1809 vlastně byl prodán Windischgrätzům a pak v roce 1815 vlastně získali panství a zámek rod Párišů, který vlastně tady zbudovali anglický park a hvězdárnu. Nyní na zámku sídlí střední škola obchodu, řemesel a služeb. Jeho podobu se však vedení snaží neustále udržovat. V těch poslední době, kdy vlastně se investuje do budovy zámku a to je z různých projektů, ale hlavně i zřizovatel, to znamená Pardubický kraj. V poslední době jsme tady zřídili i přes MAS Orlicko odborné učebny. Co se týká Pardubického kraje, tak vlastně se obnovila v čele budovy zámku fasáda s výměnou oken. Významným rodákem města Žamberk byl vynálezce hromosvodu Prokop Diviš. Na jeho počest po něm bylo pomenováno i zdejší divadlo. V Žamberku je divadlo poměrně dost důležitou budovou, řekl bych. Už při té stavbě se vlastně majetkem zaručovali měšťani za půjčku, jo? Takže ten vztah k tomu divadlu tady byl. Základní kámen Divišova divadla byl položen 23. května roku 1926. Dostaveno bylo za rekordních 7 měsíců a 5. prosince se zde hrála fidlovačka. Divišovo divadlo je v současnosti hojně využíváno. A i přesto, že nemá svůj stálý soubor, hraje se zde prakticky stále. Máme tady divadelní předplatné celoroční, které zajišťuje ten hlavní divadelní provoz, plus samozřejmě dáváme prostor jak ochotníkům, tak školám, případně pronájmům, které se tady dají dělat a vlastně veškerou ostatní volnou provozní dobu se snažíme vyplňovat kinem. Poslední zastávkou v Žamberku bude Tyršova rozhledna. Na první pohled vás zaujme svým tvarem a konstrukcí. Výhodou zejména za nepříznivého počasí je to, že je krytá. Naše rozhledna byla postavena v roce 1932.
a vlastně její vzhled byl ovlivněn původní podobou rozhledny Hýlačky na jižních Čechách. Je vysoká 20 metrů. Na Peršově rozhledně jsou dvě vyhlídky. Jedna ve výšce 16 metrů a druhá ve 20 metrech. Plně z té vrchní plošiny můžeme vidět Orlické hory a opravdu je dobrá viditelnost, tak i Krkonoše, Sněžku. Jinak za běžných okolností takhle jakoby tím směrem Bukovou horu nebo směrem na město. Jedná se o jednu z posledních rozhleden tohoto typu, která je dřevěná a krytá. Zavítat na ní však můžete pouze od května do října podle otevírací doby. A z města Žamberk jsme zpátky v naší krajské metropoli v Pardubicích. Budu se na vás těšit zase za 14 dní. Na viděnou!